Hele, mě by zajímalo, jestli používáte, když letíte letadlem, režim letadlo. Mě se spoustu lidí často ptá, tak takovou docela zajímavou otázku, jestli používat režim letadlo, když letíte letadlem. Ono se to používá z důvodu, že samozřejmě, abyste nenarušili vlastně komunikaci letadla, abyste to nezarušili a je to, myslím, že v zákoně přímo tohle každá aerolinka musí říct svým pasažérům, aby si zapnuli režim letadlo. Někde potom mají ty restrikce trošku menší, že si třeba můžete zapnout Wi-Fi, můžete si zapnout Bluetooth a poslouchat sluchátka, někde to potom vůbec neříkají a tak podobně, hodně to záleží. Ale jako upřímně dneska ta technika je tak robustní, že to zarušení vůbec nevadí. Takhle. Nestalo se snad ještě nikdy, že by letadlo spadlo kvůli tomu, že bylo zarušené nějakýma mobilníma sítěma nebo nějakýma jinýma věcma. Naopak teď už i spoustu lidí lobuje za to, aby se v letadle mohlo telefonovat. Ale na to odpověděl, nebo takový takový vyjádření zajímavý, že by přišli Američani a všichni lidi, kteří vlastně oceňují to ticho ve výšce 30 000 feet. Nevím, kolik je 30 000 feet, ale pár stovek kilometrů. Takže úplně se jim nechce vlastně povolovat ty telefonáty. Není to z důvodu, že by to nějak zarušilo vlastně tu komunikaci, ale je to z důvodu, že někdo oceňuje to ticho. Což teda moc nechápu, protože v letadle bývá poměrně velký hluk. Ale když to teda shrneme, zapínat režim letadlo, jestli byste ho měli zapínat? Měli byste, podle zákona byste samozřejmě měli, ale když ho nezapnete, nic by se stát nemělo, jak říkám, bývá to robustní. Pár stovek kilometrů, no, pár desítek, Kubo. Neber nic za slovo. Takže měli byste ho zapínat, ale když ho nezapnete, nic se nestane. A kdybych ho zapínal, nebo takhle osobně bych ho zapínal vždycky, stejně když jste ve vzduchu, nejsou tam žádný mobilní sítě, takže si jen tak nezatelefonujete. Akorát vám to žere baterku, protože telefon bude hledat sítě, který v té vejšce stejně jen tak nenajde, takže si to vždycky doporučuji vypnout, ale nevypínal bych to primárně teda kvůli tomu rušení. Dneska to nějak upřímně nevadí. Ale taky využívám režim letadlo, když jdu spát. Ať mě samozřejmě neruší telefonáty, ať mi nebzučí telefon a celkově ať mi to nežere baterku. Vojta píše, letadlem nelítám, ale dávám si ho, aby se mi rychle nabil telefon. No, to je ten správný přístup. Nedělá to zas tak velký rozdíl, při tom nabíjení jako nabíjíš 1,5 hodiny, tak jako tam to udělá pár procentíček, jestli vůbec, ale pokud jsi na dovolený a třeba telefon za stolik nepoužíváš, což já třeba, když jsem byl na kolech se školou, tak jsem si dal režim letadlo, aby mě to co nejdýl vydrželo, abych ho nemusel nabíjet. Tam to pomohlo hodně, protože telefon mi vydržel asi 4 dny, prostě nabitej a byl třeba pořád na 80%, takže tam tohle oceníte.